a je tady páteční večer. Opět jsme zamířili do centra města Prahy, aby jsme se podívali, jak to plyne při třetím ročníku Signál Festivalu, ale ještě předtím zamíříme na exkluzivní místo za nečekaným hostem. Pojďme za ním. A že umění je různé, to asi víte. Ale ani jedna z těchto dvou věcí to opravdu nebude. Bude to neskutečných 16 světelných instalací a teď se pojďme podívat na nejvyšší bod, který vůbec v Praze můžete spatřit. Na Petřínskou rozhlednu, za kterou stojí Krištof Kintera. Jak tě to napadlo? Ani nevím, je to teda už nějakých pár let, je to tak 10 let, kdy jsem si udělal takový obrázky. Ale od té doby, co na tu Petřínskou rozhlednu koukám, tak se na ní vlastně nekoukám jenom jako na kopii té Eiffelky slavný, ale ona vlastně to svoji i tou architekturou připomíná ten maják. Jo. A maják, jak je známo, ten prostě technicky funguje tak, že je prostě nějaká výbojka, relativně vlastně nemusí být nějak moc silná, ale před ní vlastně umístěna Fresnerova čočka, jo, kterou vlastně to světlo šíří a ten signál se tvoří tak, že kolem obíhá prostě taková matrice, která dělá vlastně ten signál toho majáku. No a to my nemůžeme tam prostě z technických důvodů vlastně jako imitovat, takže my to nemůžeme udělat tak, jak je to na majáku, a tak to imitujeme vlastně. Uh-huh. A takže se tam umístí obrovský takový jako filmový světlo, který prostě se tam hejbe. A... Jak si myslíš, že ve finále budou turisté, anebo lidi, co bydlí v Praze, vnímat tvoji instalaci? Já doufám, že úsměvně. Proč si myslíte, že svítí Petřínská rozhledna jako maják? Tak třeba, aby UFO uní měli kontaktní bod. Jasně, ty vogo, za chvíli řaděj mimozemšťany. Barníky! Kvůli letadlům, aby nenarazili. Do čeho? Do Petřínu přece. Našli jsme Mařenku a Jeníčka, šli za světlem. Chceme se zeptat, co vlastně vás tak láká na tom světle? My jsme právě chtěli ten perníček.